Já jsem si myslela, že za mnou v noci přijdeš. No to jsem si myslela taky, že udělám, ale to prostě nešlo. Jel to. Ale ona nás baba sleduje normálně. Je v noci, tady s čelovkou podle mě. Já nevím, jsem to zkoušel dvakrát. Jednou jsem skončil na záchodě. Jsem třikrát splachoval, tady fuč mejděla. Pak jsem šel k provodu do lednice. Neuvěřitelný. Hele, a to ti přijde normální? Ve vlastním bytě se schováváš před paní, kterou platíš. Hele, já ti to máslo, prosím tě, děkuju. To byste nevěřili, kolik toho člověk stihne, když je tu od časného rána. Já myslím, že bych tu měla přespávat častěji. To nebuďte tak vyděšenej. Ten gauč je docela fajn, ale já už se těším domů. Tak jo, já vám to na chviličku podržím, jenom malá myšlenka taková. Co kdybyste si domů zaskočila zkontrolovat to hned? Protože co vy víte, co tam ty řemesníci nadělají? Běžte pěkně na to hodit očko vaše, jo? Já myslím, že tady jste toho udělala už víc než dost. Ale to je zbytečný. Jo? To je zbytečný, no. Já tohle to poskládám, když to pustíte, no, to pohoupat, a půjdu vařit. Ano. Tak, jo, tak. Říkejte mi tyto kazy. Za to kazy bych něco přidal.